Chtěl bych začít úplně jinak, než začínám v jiných městech Moravskoslezského kraje. Chtěl bych vám citovat výrok dnes už bývalého primátora Prahy, pana Hudečka, který nedávno veřejně prohlásil. Cituji. Rozvoj České republiky je závislý na rozvoji Prahy jako rozvoji hlavního města.
tento rozvoj nemohou zajistit jakákoliv jiná města, jako například tím skončil Krnov. A já vám chci říci, že jsem Kolíňák. Že jsem z města zhruba stejné velikosti, jako je vaše město. A právě tato města, nikoli Praha a pražská kavárna, jsou sůl země. Pro mě je Krnov daleko větší symbol České republiky společně s dalšími městy v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, než celá Praha dohromady. Slyšet, zda tam má být pouze podpis a paní starostka to dostala, když nám napíšete jim něco pěkného, bude ozdoben památkou pana prezidenta. Já nemám rád tajemství, já jsem tam napsal, mám rád Krnov. Přijedu příště, koukejte konečně otevřít tu restauraci v hotelu Morava. A nyní pamětní sluha prezidenta republiky na prapor na města Krnova. Pane starosto, blahopřeji. Musím říct, pane prezidenta, ta zabíječka je tak čerstvá, že ty jitrnice ještě včera odpoledne běhaly po dvoře. Myslím si, že už vím, co budu mít dneska k večeři, protože lékaři mě doporučili dietní jitrnice a nijak nespecifikovali, co to dietní jitrnice znamená. Ještě jednou vám děkuji, bylo to krásné a já se vrátím a se mnou přijde zákon. Dámy a pánové, to byl prezident České republiky, pan Miloš Zeman, doprovodu hejtmana Moravskoslezského kraje, pana Miroslava Nováka.